Dechový orchestr ZUŠ Ořechov. Dechový orchestr Základní umělecké školy Ořechov byl založen v roce 2012. Vedoucím orchestru byl ředitel školy magistr Petr Křivahanek. Od roku 2016 převzal taktovku a vedení orchestru magistr umění František Kříž. Orchestr má 28 začínajících, již pokročilejších muzikantů a vystupuje na různých akcích, mezi které můžeme zařadit vystoupení spojená s působištěm a spádovou oblastí školy, jako jsou setkání jubilantů, výročí památných dnů, krojované hody, promenádní, adventní a vánoční koncerty a vystoupení v Ořechově, Modřicích, Syrovicích, Želešicích a Židlochovicích. Pravidelně vystupuje na festivalu Mozartovy děti v Brně, kde se prezentují nejlepší orchestry a soubory ZUŠ Jihomoravského kraje. Účastní se soutěžních přehlídek ZUŠ, ke kterým patří také národní soutěžní přehlídka dětských dechových orchestrů Čermákovo Vysoké Mýto. Orchestr vystupuje i recipročně na společných koncertech s partnerskou hudební školou v Dolním Rakousku. Repertoár je zaměřený na klasickou českou a moravskou dechovou hudbu a samozřejmě i na hudbu stylově odlišnější, modernějšího aranžma, která je žákům blízká. Nyní bych si dovolila upozornit na změnu pořadí skladeb. Jako první uslyšíte od Johanna Strause Radeckého marš, druhý zazní Irving Berlin, Alexandra Ragtime Band, kde se vám v sole na trombón představí Adam Řitký a Daniel Bartoníček. Třetí skladbou bude Michael Jackson, Heal the World. Čtvrtá skladba bude od Vladimíra Fuka, Malá směs spolek, kde se sola zpěvu ujal František Kříž nejmladší. A poslední skladbou bude William Christopher Handy, St. Louis Blues.